Já bych vám rád řekl, že jsem měl příjemný rozhovor tady ve Fresh Startu a myslím si, že jsme se dostali k zajímavým tématům, které se týkají inovací na gymnáziích nebo na školách a na naší škole. Pokud si myslíte, že by to bylo pro vás zajímavé, tak vám doporučuji si podívat se buď na sociální sítě, nebo na Spotify, nebo na zdroje právě informací na Fresh Startu a věřím, že tam najdete možnou inspiraci třeba do svých škol nebo do svých firem, protože si myslím, že díky spolupráci s mladými lidmi přicházíme k velice zajímavým a příjemným nápadům. Dobrý den, pane Musile, vítáme vás v našem rozhovoru. A hned na začátku bychom se vás rádi zeptali, co říkáte na stav českého školství, když jste ředitelem gymnázia. Dobrý den, no tak otázka zajímavá hnedka na začátek. Já si myslím, že české školství více než 30 let po revoluci by přece jenom mělo být někde jinde, než je. Ale na druhou stranu, já jsem celoživotní optimista, to bych asi taky dlouho nevydržel pracovat jako ředitel školy. Tak se domnívám, že je v tom našem vzdělávacím systému řada jako nadějných prvků a jsou tam skvělí učitelé, jsou tam výborní ředitelé škol, máme skvělé studenty a žáky, akorát se neumíme v České republice shodnout na tom, jakým směrem by se vůbec mělo vzdělávání u nás ubírat. My vůbec nejsme schopni na něčem shodnout. My se neumíme shodnout na tom, co Česká republika jako měla mít strategii vůbec jako i hospodářskou. Co budeme za 10 let dělat, když nám přestanou se vyrábět auta a nebudeme mít do HDP, nebo to bude celý ne. Takže já si myslím, že ta možnost se zlepšovat je velká a to je jako samozřejmě taková jako diplomatická odpověď. A vidíte tam aspoň nějaký progres? Vy jste říkal, že už ve školství děláte řadu let. Jestli se to aspoň nějak posunulo, to české školství? Určitě. Já jsem právě naznačoval, že určitě ano. V roce 2009 se tady někdo pokusil o jakou sondu mezi české rodiče. A jak jsou spokojeni se školou? Já nevím, jestli jste o tom slyšeli, nebo se školstvím České republice. A vyšel z toho zajímavý výsledek, že 75% rodičů je velmi spokojený. Což teda mě dost překvapilo v roce 2009. Tak my jsme se rozhodli teda dělat školu pro těch 25%, který to jako takhle nevidí. Dneska se to trošičku přeměňuje a já si ale myslím, že právě na základě tohoto opravdu vznikly v České republice napříč mezi veřejnými školami, soukromými školami, církevními školami velmi zajímavé instituce s zajímavým programem. Akorát nám chybí to, co jsem zmiňoval, ta nějaká shoda na tom celkovém směřování toho vzdělávání, to, co třeba jak se mnohokrát skloňované Finsko, které prostě pravidelně každý 10 let dělá kurikulární reformy a jiné, tak tohle nám chybí. A pak je tady možná taková trošku jakoby spokojenost, protože proč něco měnit, když vlastně voliči a rodiče jsou spokojení, což může nahrávat třeba i těm vedením těch škol. Jo? Takže progres tam určitě je. Jo? I naši studenti někteří jako jsou úspěšní v rámci mezinárodního srovnání. Ale Česká republika jako stát ne. A jak by se to podle vašeho názoru tam mělo rozvíjet a co vy proto děláte ve vaší škole a jakým způsobem vlastně fungujete? No my jsme se, samozřejmě nemá smysl hovořit teďka o celém tom vývoji 30 letem nebo více než 30 letem, ale nám možná začalo docházet, jak mě jako řediteli školy, ale i kolegům, že prostě situace se opravdu mění, ne, že se mění ten svět, ale a my jsme začali jako se diskutovat o tom, že ten nějaký status quo, že prostě studenti chodí do školy a chodí tam do školy proto, protože se tam něco učí, jako nebude stačit. A proto my jsme se jako vlastně rozhodli hledat cesty, které byly nejenom jako zajímavý a atraktivní pro studenty, ale smysluplný. Jo? Hodně jsme začali používat toto slovo. No a pak jsme si hlavně ještě řekli jednu věc, že chceme-li, aby škola fungovala jako ten fungující segment, kde jsou celá ta komunita, jsou ty učitelé, jsou tam rodiče taky napojení, jo? A studenti samozřejmě, prarodiče, u nás je prarodiče, což je jako zajímavá ucha, jako jinak než jinde, tak
musíme je jako vyzvat k té spolupráci. Mm-hmm. A jsem velice jako spokojený s tím, jak zejména naši studenti na to naskočili. A jakmile budou studenti mít možnost se aktivně zapojovat do života školy, i třeba ke koncepčním materiálům, k dalšímu jim rozvoji, nějaký revize té vize školy, no tak oni budou mít možnost spoluodpovědnosti a on je to baví a to je dobře. Takže to je naše cesta, kterou jsme se vydali. Takže vlastně, že nutíte nebo nějakým způsobem říkáte studentům, ať jsou zapojení do rozvoje té školy a tím pádem je snažíte se takhle motivovat, aby je to bavilo. No, my je jako nenutíme, jo. My je zajímavý, že oni jsou takový, byli jako opatrný, jestli jako vlastně můžeme. Jo? To je takový to pořád, co zůstává. No, tak já jsem říkal, ne, já budu naopak jako rád, protože podívejte se, my můžeme mít a učitele, máme skvělé učitele, jako progresivní učitele, už ne takový jako dinosaury jako já, ale prostě jsou to lidi, kteří prostě mají co nabídnout, jsem těm studentům blízko, ale pokud ten student vlastně, a naši studenti v tom věku 15 až 19 let jako má nápady a má chuť, no tak pokud on přijde s něčím, no tak třeba vymyslí něco úplně jiného. A přece jenom to, co vymyslí studenti, kolikrát je ještě víc akceptovatelné, než co vymyslí i učitele, i směrem ke spolužákům, nebo od absolventů ke studentům. No, takže to je ta podstata, na který stavíme. A zároveň těm studentům ale říkáme, dobře, my budeme vaše názory respektovat, budeme s vámi o nich mluvit, budeme vaše nápady diskutovat, ale musíte se připravit na to, že pokud něco společného prosadíme, tak musíte za to také nést odpovědnost. A to je důležité, aby se to učili do života. A já si myslím, že to je fajn. A jak vlastně konkrétně si ty studenti teda můžou zapojit? Protože já si to nedovedu představit, že bych na střední jako za někým přišla a řekla, já tady mám nápad na vylepšení. Pojďme to. Učitelka někam. Právě. Tak já jsem hrozně rád. Paradoxně nám na GEP hrozně dlouho trvalo, než vznikl nějaký jakoby orgán nějaký studentský nebo žákovský samosprávy. Jo? Prostě to nějak nešlo u nás. A posledních dva roky nám teda teďka vzniká studentská rada, se kterou jsme si hnedka na začátku vyjasnili, že pokud oni budou v roli takových těch jako stěžovatelů a budou především řešit to, jestli prostě je tahle ta kvalita tekutýho mídla na toaletách, anebo jestli tady máme takový, tak aj za mnou oni nechodí. Jo, prostě to provozní věci je potřeba řešit. Pokud budou chtít, ale přicházet s aktivitou, to v smyslu, že budou chtět něco ve škole organizovat, nebo budou se chtět na něčem spolu podílet, tak je otevřenou náručí budu přijímat. A zejména té poslední sestavě se toto podařilo. Tak, ale vy jste se ptala na konkrétní věci. No, tak třeba přišla. Příklad. Já vám řeknu, první věc, která byla jako taková jako nástřel, kterému jsem se trošku jako smál, říkal, že to nemůže fungovat. Vy přišli, že bude Fashion Week. Jo? Já byl jsem úplně vykulený, jak z těch 180 studentů, jako perfektně připravená celotýdenní akce, více než 2/3 studentů, skvělý kostýmy, každý den jinak. To není o tom, že se oblíkla, že se to jako připravili, že to pro ně dávalo nějaký smysl. Tak to byla taková jako první věc. Druhá věc, která byla už podstatně, jako ještě bych řekl, důležitější pro mě. My pořádáme dlouhá léta futsalový turnaj, což je velká akce školy, máme tam školy z jiných, týmy z jiných škol, má to charitativní podtext, prostě moc pěkná akce, která dá hodně práce i zorganizovat. A ta studentská rada se loni rozhodla, že nám ukážou, že to jako zorganizují celý sami. Mm-hmm. Takže vlastně od prvopočátku vyjednání podmínek s halou, zajištění toho programu, no jako úplně šli na dno. Myslím si, že se u toho málem jako všichni pohádali mnohokrát, ale akce byla naprosto skvělá. Moje role tentokrát byla, že jsem přišel na futsalový turnaj, pouze jsem tam na začátku něco, ani ne na začátku vlastně, spíš na začátku ani ne, ale na konci něco řekl. A oni se to celý vedli sami, zajištění rozhodčí cen, že jo, a učitele i tělocvikáři stáli jenom v pozadí. A to nebylo jako jen tak, to je opravdu velká akce. A když toto byli schopní, no tak samozřejmě jsme se začali bavit dál, pak to teda zkusíte samozřejmě dál. Přišly další akce, věřím, že budou přicházet i třeba různý movie nighty a takový ty živý akce, že budou aktivní v našem novém studentském klubu. No a vrchol teda, to bych chtěl určitě říci,
My máme takovou unikátní akci u nás ve škole, kterou od roku 1992 jsme poprvé nazýváme škola v přírodě. Tenkrát nám inspekce řekla, že to takhle nemůžeme dělat, protože gymnazisti na školu v přírodě nejezdí. Tak jsme ještě najust teda to tam jako nechali. A jako abyste si to představili, to prostě máme 180 studentů a tam jede třeba 160 studentů našich. Na týden jezdíme na Šumavu, k Olšině, všichni naši kantoři a tam trávíme celý jeden týden. Takže tam jede prostě celá škola. Celá škola, ne jako že no adapťák prváků. No to známe, to, že jo. To znáte, ale tohle neznáte, že? No. A my to právě děláme, a můžu o tom mluvit dlouho, ale nemusím, ale já jsem tam chtěl říct těm studentům. A my, jak jsme viděli, že ty studenti naskočili na tuhle tu spolupráci, na tu vlnu, která nás strašně překvapila, no tak jsme je ponoukli, jestli jako by třeba nechtěli se podílet na tom vedení té školy v přírodě, na těch aktivitách, i na tom vzdělávání. Společně vedli projektovou výuku se svými kantory, nebo to vedli sami, jenom s kantorem, takovým garantem pozadí, jo? Nebo prostě nějaký jiný. A najednou z toho vzniklo všechno. To znamená, některé projekty opravdu vedli naši studenti, některé projekty byly kombinované, některé činnosti jsme nemuseli se trápit s organizací večerních programů, protože se toho ujali studenti a najednou to jako šlo a bylo to cool, že jako jo. Nebo prostě byl sportovní program celý tam. Mohl bych pokračovat, ale mě na tom hlavně, já mám fakt jako dobrý, krásný pocit, že vidím, že ty studenty tohle to baví. Jo, třeba to nebaví úplně všechny, ale ty, který, no oni se toho hrozně moc přitom naučí. To je fascinující. A on musel být tady asi pro vás hrozně těžký jako svěřit jim tu důvěru a vlastně nebát se, že se tam něco pokazí. Jak se s tím třeba bojoval? Jak se na to díval? A díváte stále? Já možná jsem takový trošku jako kaskadér v tomhle duchu. Já jsem strašně důvěřivý člověk, což možná jako moje slabá stránka, že to je někdy moc, ale já jsem takto neuvažoval. Díky tomu, že tu akci fakt konáme strašně dlouhou dobu a já se sám účastním, je to prostě mimořádné, si to představte, ta odpovědnost, všechno, co tam je, tak jsem měl jako spíš pocit, samozřejmě občas, čím jsem starší, tak mi jaký naskakuje, co se všechno může stát, nebo je to jasný, jo, ale většinově ve mně prostě ty emoce byly ty pozitivní. Jo? Kdybych těm studentům nevěřil, že to zvládnou, nebo ne, tam samozřejmě vždycky trošku ten učitel takhle stojí někde v pozadí, musíte tam mít nějakého garanta. No ale když to tam takto jako máte v sobě nastavený a věříte mu a nemusí vám to nikdo moc schvalovat a když to bude průšvih, jak to bude váš průšvih, což je pravda, ta odpovědnost veliká. A já jsem se s tím nějak uměl vždycky vyrovnat, tak mi to jako nečinilo tak velký problém. A musím říci, a to teda jako zcela vážně, že jsem byl překvapený, ten průběh té školy v přírodě letošní s tím zapojením tím studentů mně přišel takový úplně jako bezproblémový. Mm-hmm. Že prostě, že to tam jako bylo a myslím si, že to je vlastně směr. A já bych klidně doporučoval jiným školám, musel nebát na tu spolupráci s těma studentama nastoupit, ale musíte se na to připravovat a musíte si tu vzájemnou důvěru budovat. Mě třeba hrozně fascinuje, že máte tu odvahu vzít 180 nebo 160 lidí vlastně a takhle s nima někam odjet, protože co já vím ze střední, tak s náma se báli jako s jednou třídou vlastně někam na víkend. Možná jsme byli sýkři, nevím, ale že, chápete mě, jak vlastně... Já vám to vysvětlím, proč to je, jo, protože se to těžko představíte, vy jste mladý, že jo, a si představte, že my, když jsme tu školu zakládali, tak mě bylo 25. A my jsme prostě prožívali v těch jako nádherných devadesátkách, který nevíte, co to bylo, že jo? Tak my jsme prožívali neuvěřitelný období, který se prostě potom po revoluci nedá už nikdy opakovat. Jo? To znamená, představte si, že nám bylo o 10 let více než těm studentům, co přicházeli do školy. A zejména v těch raných 90. letech jsme prostě vyzkoušeli věci, který když dneska nějak zaspomínáme nebo někde řekneme. Já jsem říkal, že když vyprávím o tom kolegům třeba v Americe, nebo, no tak ty mi vůbec nerozumí, jako, o čem to jako mluvím, to je nepředstavitelná věc. Ale protože jsme se tomu věnovali kontinuálně a tuto akce jsme fakt konali, kromě jednoho, teda možná dvou roku kvůli covidu, neustále, tak to máme jako vlastně vyzkoušený. Jo? Mm-hmm. A ten program je promyšlený, A ta náplně taková a je tam jedna věc. Dříve jsme studenty běžně různě jako museli vždycky jako vyhodit z toho, protože někdo měl nějaký průšvih, protože máme jako jasně nastavený problém. A teď se to nestává, protože oni sami nechtějí tam odsud odjet. Jo? Prostě to neříkám, že bych byl naivní,
když máte 150, 160 studentů 15 až 19 let, no tak jasně, že jo, tak určitě se tam někde paří, že jo, a určitě se něco, ale není to tak, že by to jako prostě byl problém, jako úplnej, jo. Já jsem představil, že to měl dělat já, no tak to taky vím, že jo. Ale naštěstí jako nic strašného se zatím nestalo. Prostě takový pubertální, řekněme, moresy, ale jo? nic, z čeho by byl nějaký problém. Je tam pravda, ještě dodám ještě jedna věc, co je nová u těch našich studentů současných dnešní, proč jsme se jako, trošku jako odvážili a vyzvat tý spolupráci. My máme jeden program, který se jmenuje Labirint poznávání. To je prostě věnovaný jeden takový den, kdy se prostě jsme dříve zvali jako špičky různých oborů k nám do školy na různý témata a studenti si volili, s kým chtěli být. A loni jsme to poprvé změnili a zvali jsme to studenti studentům. A vlastně vystupovali jenom naši studenti a naši absolventi. A mě tam vyšokovalo, že se do toho přihlásili dvě dívky z prvního ročníku. To probíhá v listopadu. Čili oni přišli v 15 letech do školy a normálně se přihlásili, že tam chtějí vystupovat. Jo? Mít 90-minutovou přednášku, 60-minutovou přednášku před prostě tom. A plně jako bez problémů to zvládli. A já jsem si začal uvědomovat prostě, že ten potenciál těch studentů je vlastně fakt veliký a proto je potřeba důležitý s ním pracovat a rozvíjet. Vy jste ještě zmínil, že ty studenty zapojete ne opět do mimoškolních aktivit, ale o tom, co se vlastně bude dít mimo výuku, řekněme ty nějaké přednášky, ta škola v přírodě, ten futsalový turnaj a tak dál, ale vlastně můžou vám o něm mluvit i do nějakého způsobu té výuky, jakože říct to, nebo jestli máte i dotazníky ve škole, že nám se tady líbí na to učitel tohle, co se vám nelíbí, jestli máte i zpětnou vazbu, a jestli zpětnou vazbu od nich.